Dobré ráno nebo dobré dopoledne i z mé strany. Mé jméno je Dalibor Lukeš a spolu se mnou je můj kolega Radek Vančura. Dobrý den. Radek je vedoucí týmu Power Platform. Já mám ve společnosti Multima na starosti část vlastně digitálních produktů a služeb. My jsme si pro vás dneska připravili webinář nebo prezentaci, včetně nějakých živých ukázek na téma digitalizace a zpracování faktur a účtenek, protože je to téma, které zajímá řadu našich klientů i partnerů. A i na základě našich projektů realizovaných, zkušeností s jednání s klienty a prezentací jinde se pokusíme vám podat co možná nejpřehledněji a nejdetailněji, ale přitom informace o tom, jak můžete jednoduše vytěžovat data z faktur, účtenek, jak ty účtenky faktury potom následně můžete také zpracovávat v nějakém procesním flow a podobně. Současně si řekneme něco o tom, jaké jsou tam úskalí, co jsou nějaké doporučené postupy a čemu se případně vyvarovat. Nicméně, já bych začal ještě předtím, než se pustíme, vrhneme do vlastního obsahu, tak jenom stručně představit společnost Multima. My říkáme, že jsme software ateliér, jsme českou společností, je nás asi 80, máme pobočky Pardubice, Praha, Plzeň a věříme, že právě pomocí digitalizace dokážeme lidem zjednodušovat a zlepšovat život. Pracujeme pro klienty napříč různými sektory a velikostmi, od komerčních po i třeba místní správu, samosprávu, od velkých do, řekněme, střední společnosti. To, co poskytujeme za služby, je klasicky tam, kde jsme vyrostli, nebo odkud jsme vyrostli, je vývoj softwaru, zakázkový vývoj. Pak v podstatě historicky jsme velmi silní v oblasti integrace procesů a dat. Možná někdo znáte nástroje, jako je Bistol, případně Azure Integration Services, tak tam myslím, že máme velmi hlubokou expertízu. Díky tomu jsme už před řadou let v podstatě pronikli do oblasti strojového učení, neuronových sítí a vůbec oblasti umělé inteligence, takže to je potom ta další oblast, na kterou se zaměřujeme. Tvoříme produkty, převádíme aplikace do cloudu a v neposlední řadě, a to je i důvod, proč tady dneska spolu jsme, kromě té umělé inteligence, že vyvíjíme nebo zabýváme se i vývojem aplikací nad vlastně celou tou platformou Microsoft 365. Historicky SharePointí vývoj, ale v posledních letech jsme se zaměřili primárně na oblast Power Platformy a vývoj Power Apps aplikací. V našem portfoliu, kromě toho, řekněme, zakázkového vývoje, projektového vývoje, jsou i některé produkty, jako je Natan, dokladovna, Ester, chaty, případně multiapky a o některých z nich se dneska ještě něco dozvíte. Každopádně ale pojďme už na oblast vlastně faktur a účtenek. A já si myslím, že řada z vás to zná, prostě když někde máte oběd pracovní, vezmete účtenku, strčíte do peněženky, do kapsy, pak ji po několika týdnech najdete, už je zmačkaná, skoro se nedá použít, nebo ji, nedej bože, někde zapomenete, ztratíte, pak to ani nejde vyúčtovat. Do toho faktury přichází různým způsobem, některé ještě pořád papírově, některé chodí v e-mailu, ale nechodí třeba na centrální e-mail, chodí různým lidem, různě se do firmy dostávají. Pak se prostě často stane, že se zpracovávají ve chvíli, kdy se na to člověk vzpomene, nebo ten, kdo to má předat, začne to zpracovat v dávkách, pak to někde na účtárně ještě musí přepisovat, z toho plynou různá zdržení, ať už třeba i potom i nějaká nedorozumění, co se týká proplacení faktur a podobně. Takže rozhodně je to oblast, kde dochází k řadě různých takových, řekněme, situací, které v moderním digitálním světě by nastávat neměly a proto věříme, že právě digitalizace, vlastně celého zpracování faktur a účtenek je tou správnou cestou, která umí zjednodušit v podstatě život nejenom těm účetním a vlastně lidem, kteří je potom následně mají opravdu finálně zpracovávat a oni se potom musí věnovat tomu, že to přepisují, dohání někde nějaká účtování od kolegů a místo toho, aby se věnovali nějaké, řekněme, zodpovědnější práci o práci s větší přidanou hodnotou, tak nám jako pracovníkům ve firmách, manažerům potom v podstatě chodí štosy papírových faktur na schválení, na podpis, což v téhle době už samozřejmě také asi už nikoho moc nerajcuje. Účtenky se ztrácí, pak přijde někdo, že potřebuje proplatit něco z května a on je přitom červenec, že jo? Nebo nedej bože v září. Takže myslím si, že ta digitalizace je rozhodně potřeba.
A my právě vám ukážeme, jaké nástroje můžete pro tuto oblast využít. Nicméně, než se do těch nástrojů podíváme, tak já rovnou začnu nějakým doporučením z praxe. První takový doporučení, který jde trochu proti tomu, co tady budeme dneska říkat a ukazovat, je, a je to opravdu věc, se kterou máme už zkušenosti a myslím si, že je správně to tak říct, je, že zkuste co nejvíc využít to, co už máte. To znamená, pokud v té organizaci už existuje nástroj na oběh nějakých dokumentů, už je nějaký ekonomický systém, který je, řekněme, trochu gramotný. Ideálně využijte v podstatě tyto systémy právě i pro zpracování a digitalizaci faktur. Není potřeba na každou agendu prostě přidávat samostatný další aplikaci nebo ještě od jiného dodavatele ve chvíli, kdy už něco v podstatě můžete jenom připojit do stávajícího prostředí. Takovým příkladem může být například zapojení vlastně toho vytěžování, o kterém budu mluvit ještě dneska, nástroje Nathan, do stávajících systémů, jako je třeba SAP, nebo máme praktickou zkušenost, ať už teda takhle napojování do SAPu, kde už třeba běží nějaké stávající procesy, tak například do systému Guinness od Gordiku, kde ty uživatelé v podstatě pracují v tom stávajícím systému tak, jak doposud, akorát jim to tam přidá nějaké nové vlastnosti, to znamená třeba právě vytěžení faktury, účtenky. To znamená to, že a podobně to může být s nějakým workflow, které třeba máte už u sebe nastavené nebo dodáváte i klientům. To znamená, v podstatě je možné využít a doporučujeme využít to, co už máte k tomu, abyste k tomu jenom přidali, řekněme třeba to využití umělé inteligence, ale nemuseli vedle toho stavět samostatný externí systém. Současně cílem by nemělo, pokud se bavíme o digitalizaci faktur a účtenek, a teď je to hodně moderní a ono to někdy svádí k tomu, že se řekne super, tak ta digitalizace to je to, že to vyčte samo, že ta umělá inteligence to přečte, nemusíme přepisovat. Ale já bych chtěl upozornit, že to není ta správná digitalizace. To, co by mělo být naším cílem, je, že díky tomu, že zjednodušíme a zdigitalizujeme ten proces, včetně toho vytěžování, tak v podstatě změníme i fungování. To znamená, nebude třeba nutné tisknout ty faktury a dávat je fyzicky do archivu nebo podepisovat. Že v podstatě budeme extrahovat informace o těch fakturách už rovnou z e-mailu, že nebudeme čekat, až to někdo přepošle, ale z toho sběrného e-mailu si to pomocí třeba umělé inteligence i vytáhneme a rovnou dáme do toho zpracovávajícího procesu. A samozřejmě to, kde řada, řekněme, společností, které dělají něco podobného jako my, vidí ten velký posun, je, že si ty faktury nebo účtenky automaticky buď to schvalují nebo zaúčtovávají. A to je samozřejmě super nástroj, když víte, že se vám často opakují nějaké faktury, které přichází, jsou na stejné částky, podobně zavedete tam nějaký systém kontrol, pak je možné v podstatě automaticky zpracovávat, automaticky archivovat a schvalovat, což je fajn. Ale u tohohle bych upozornil na jednu věc, a to vždycky i s ohledem na zákony a různé pravidla, to pravidlo, že se něco automaticky schvaluje, vždycky nechte potvrdit konkrétního uživatele, aby tam byla ta odpovědnost fyzického člověka, protože pak ve chvíli, kdyby něco nastalo, nějaká nesrovnalost, tak půjdou za vámi a ne za tím člověkem, který řekl, takhle to má být a takhle to schvaluju, že tohle pravidlo má platit. Takže to jsou taková doporučení na začátek. A jak takový proces nebo jak takový systém může vypadat, jak by to mělo vypadat. Takže na začátku nám přijde poštou klasickou nebo elektronickou, nebo nám někde z nějaký pokladny vyjedne nějaká účtenka, případně nám přijde ta faktura. Samozřejmě na začátku by mělo proběhnout nějaká její digitalizace nebo zpracujeme do digitální podoby, to znamená, buď to už to mám v tom PDF-ku, že mi to přišlo e-mailem, nebo to naskenuju na nějakém zařízení, případně to v podstatě k tomu použiju mobilní aplikaci, pomocí které to vyfotím. Následně v podstatě ideálně ten digitální otisk jde do už v podstatě aplikace, která je k tomu určená, ať už je to ERPčko, nějaká spisová služba nebo nějaký document management systém, workflow systém, který si v podstatě veme ten digitální obraz, pošle ho do nějaké v podstatě nástroje, tady je uveden nástroj Nathan, do kterého v podstatě si pošle ten obraz a vrátí se mu vytěžená data.
A už se to dál zpracovává v tom systému, který k tomu je určený, ať už je to ta spisovka, ekonomický systém a podobně. Tohle je to, co jsem říkal a doporučoval na začátku, ta ideální cesta. To, co ale se samozřejmě často děje, jak to taky totiž může vypadat, je, že začátek je stejný, to znamená, mám digitální podobu, nicméně potom ta digitální podoba nejde do toho ekonomického systému, ale buď to ručně nebo pomocí právě třeba naší digitální asistentky Ester je ta faktura vytažena z toho inboxu nebo z té schránky a jde do nějaké specializované aplikace pro to základní zpracování, schvalování, případně archiv. To znamená, mám aplikaci, kterou prostě předřadím jako na začátek toho, abych tu fakturu mohl schválit, zaevidovat a podobně, tak vlastně mám samostatnou aplikaci. Tady mám uvedené 2 aplikace, o kterých dneska bude řeč, a to je dokladovna, případně multi-invoice. Ty si samozřejmě využijí nějakou umělou inteligenci pro vytěžení těch dat, přečtení té faktury. A ve chvíli, kdy to potom proběhne, to schválení, proběhne vlastně zpracování té faktury z pohledu, řekněme, procesního ve firmě a ta faktura je připravená pro zaúčtování a vlastně zprocesování v ekonomickém systému, tak je teprve následně potom odesílána do toho vlastního ekonomického systému, ať už prostě přes nějaké importní systémy, přes nějaká flow, procesy, těch variant je zase řada. Takže to je, jak by to mělo vypadat, jak to může vypadat a jak to, co tady teď vidíte před sebou, je, jak to nejčastěji vypadá. To znamená, to, s čím se setkáváme, je, že klienti přichází a říkají, hele, jako fajn, by se to líbilo mít v tom ekonomickém systému, ale to u nás používá jenom účtárna, my vlastně do toho nemáme přístup pro další uživatele, ani ho nechceme to zpracovávat vedle ten proces, tak v tu chvíli nastupuje v podstatě právě prostor, nebo je tam prostor právě pro ty doplňkové aplikace, které vám vlastně dneska chceme i ukázat. Tak, nicméně já začnu první aplikací nebo prvním systémem, který už tady i na té stránce také je uvedený, a to je nástroj, který se jmenuje Nathan. A to je nástroj, který vlastně jsme vyvinuli my už před několika lety. Je to vlastně nástroj na bázi strojového učení, neuronová síť, která v podstatě vytěžuje libovolné dokumenty a vytahuje z nich, to už vytěžování, ale prostě extrahuje z digitálních dokumentů, z obrázků, z PDF a podobně, vytahuje informace, které od toho požadujeme. My tenhle nástroj dokážeme natrénovat v podstatě na libovolný typ dokumentů. Teď jsme dělali i nějaká třeba vyúčtování, dělali jsme nějaké přehledy, dokonce i třeba objednávky teďko pro jednoho klienta. Nicméně natrénováno to máme typicky na faktury a účtenky, kde dosahujeme nějaké míry vlastně úspěšnosti 95%. Pokud potom budete chtít v diskuzi se mnou pobavit o tom, co někdy říkám, že 95% není vždycky 95%, tak můžeme, že záleží, jak se na to díváme. Každopádně je tady, řekněme, spolehlivost, že velké množství faktur dokážeme vytáhnout vlastně bez jediné chyby. Tak v podstatě na to ten nástroj je natrénovaný, dál se dotrénovává a je možné ho vlastně potom i průběžně dotrénovávat na konkrétní věci, na konkrétní typy faktur, které vám třeba přichází a činili mu nějakou obtíž. To je velká výhoda, že opravdu dokážeme velmi jako pružně reagovat na to, co u klienta v podstatě případně dělá nějakou obtíž. Ten systém je možné napojit v podstatě na libovolnou aplikaci pomocí API rozhraní. To znamená, proto jsem ukazoval, že může být třeba napojen právě do nějakého ekonomického systému, do nějakého workflow, do nějakého DMS, které už třeba i u sebe už v tuhle chvíli máte. Běžet může buď to jako služba u nás, nebo ho často nasazujeme třeba do Azure prostředí přímo u klienta, nebo může běžet i v on-premise prostředí, což je jeho velká výhoda oproti třeba konkurenčním řešením, kde potom ta data jsou opravdu kompletně pod kontrolou toho zákazníka, té společnosti. Funguje opravdu tak, že veme ten soubor, udělá nějaký procesing, aby se s tím dalo dobře pracovat s tím obrázkem, provede nějaké přečtení speciálním způsobem, potom v podstatě právě si pomocí namapování těch políček a podobných věcí z toho ta data vyčte. Provede se postprocessing těch dat, včetně nějaké kontroly, nějaké relevance a posílá se zpátky do nějaké aplikace, odkud vlastně byl zavolán a odkud přišlo to PDF-ko,
JPEG a podobně. Vy ho dneska uvidíte teď v několika případech, ale vlastně ho neuvidíte, protože je to ten black box, který běží zatím, ale je vlastně k dispozici. Tak, první aplikací, kterou bych chtěl zmínit, kterou bych chtěl ukázat a nebo kde je vlastně třeba na tam použit, je aplikace Dokladovna, což je webová mobilní aplikace, která v podstatě je určena primárně pro účetní kanceláře a pro účetní, tak aby vlastně jejich klienti mohli z řad menších firem, živnostníků v podstatě mohli pomocí buď to webu, e-mailu nebo mobilní aplikace jednoduše naskenovat fakturu, účtenku poslat a nemuseli se o ní starat. Mezitím proběhne právě pomocí na vytěžení, účetní potom následně fakturu nebo účtenku zkontroluje a v podstatě posílá do účetnictví. Máme i variantu, kde, protože ta dokladovna je poskytovaná formou služby, a máme variantu i potom, kde ji můžeme upravit pro potřeby konkrétního klienta. Jak ta aplikace zhruba vypadá, tak vlastně vidíte tady, kde je to opravdu klasická webová aplikace. Já si tady vyberu nějaký doklad, nějakou fakturu, jednoduše nahraju a v podstatě tak, počkám, proběhne vlastně to vytěžení. Tak, pro rychlost to zobrazím tak a teď, když si tu fakturu ukážu, tak v podstatě se mi zobrazí ten vlastní obraz té faktury, se můžu přepínat, se bude vpravo vlevo. Vedle mám vlastně potom tabulku s těmi daty. Vidím, co se mi kam vlastně vytěžilo, která políčka jsou odkud. Pokud bych měl někde nějakou nesrovnalost, můžu samozřejmě upravit, doplnit si k tomu nějaké třeba položky pro zaúčtování a podobně. Ve chvíli jsem spokojen, kliknu předat do účetnictví a vlastně na pozadí běží nějaký integrační proces, který to předá do účetnictví. Velmi jednoduchý proces pro, řekněme, menší společnosti a podobně je to velmi použitý. To, proč to i já tady zmiňuji, je jedna varianta toho, jak se dají faktury z účtenky zpracovávat, ale to, co je důležité, je, že je to nástroj, pomocí kterého my i dál získáváme zkušenosti a máme samozřejmě, nebo díky němuž máme zkušenosti s tím celým procesem, to znamená, že potom můžeme převést i do dalších aplikací. Variantou, kterou jsem zmiňoval, je, že ta dokladovna, tohle je pořád dokladovna, akorát je předělaná, lehonce upravená pro potřeby konkrétního zákazníka, který samozřejmě má vlastně nějaké potřeby, zpracovává, tady jsou 100 000 dokladů ročně, takže ten už potom chce vlastní systém, vlastní prostředí s nějakými úpravami, takže i to jsme schopni udělat. Nicméně, my jsme tady dneska kvůli vlastně v souvislosti s primárně platformou Microsoft a Microsoft 365 a my pro vlastně tuto oblast máme sadu aplikací, kterým říkáme multi-apps, což je sada předpřipravených aplikací nebo modulů, ať už je to různé schvalování dovolených, ať už je to správa smluv, správa nějakých směrnic, bukování místností a podobně. A dvě z těch aplikací se jmenují, jedna se jmenuje Invoice a druhá Expense. A už podle názvu asi tušíte, že tam do nich jsme vtělili vlastně ty naše zkušenosti, které máme právě s nasazováním Natana do velkých společností, s využíváním dokladovny a snažíme se přinést v podstatě tu zkušenost a ten proces a nástroj i vlastně společnostem, které mají Microsoft 365, protože věříme, že to je ta správná platforma, pokud už ji máte, pro to, kde případně digitalizovat vaše vlastně procesy a aplikace. To znamená, první z nich je Multi-Invoice, to má klasicky aplikace, do které buď to e-mailem nebo přes rozhraní nahrajete fakturu. Ta faktura projde nějakým vytěžením, následně zpracováním, rozstříděním, schválením, tím procesem schválení, buď to jednotlivé nebo dávka, a potom předání na účetní oddělení. Velmi podobně funguje Multi-Expense, která v podstatě je určená pro takové ty klasické účtenky, takže tady nejvíc využíváme i tu mobilní část, mobilní aplikaci, kde přijdu, naskenuju nějakou účtenku za oběd nebo pozornost pro klienta, podobně pošlu do aplikace, zase proběhne vytěžení, odeslání na schválení, předání potom na účetní oddělení, které provede vyúčtování. A já bych v tuhle chvíli poprosil kolegu Radka Vančuru, protože já jsem ty aplikace vzal hodně hopem, a to jsem vzal záměrně, protože bych ho rád požádal o to, aby si převzal obrazovku a ty aplikace vám prakticky ukázal. Takže Radku, teď je tvoje chvíle.
Jo. Děkuji moc krát, Dalibore. Dobrý den ještě jednou, dámy a pánové. Ještě jednou díky, Dalibore. Já asi začnu aplikací MultiExpense. Když tak zeptám se, Dalibore, vidíme obrazovku mojí? Vidíme, ano. Jo, výborně, výborně, Vidět. děkuji. Děkuji. Jak už bylo řečeno, tahle ta aplikace vlastně slouží a vlastně, abych řekl, primárně lidem, kteří se pohybují jako v terénu a vlastně používají ji velmi na mobilním zařízení. Slouží tedy k tomu, aby jsme pořídili nějakou digitální kopii účtenky, případně nějakého dokladu, už rovnou na cestách, někde v restauraci, u benzínky. Často se setkáváme s tímhletím případem někde u nějakých, řekněme, obchodních zástupců nebo tam, kde je velká síť lidí, kteří se pohybují někde v terénu, tak můžou využít i tu mobilní aplikaci k tomu. Začnu možná úplně od začátku. Když se uživatel přihlásí, podívá do aplikace, tak se mu vždycky vlastně ukáže takový jako jednoduchý manuál, asi jste na to možná zvyklí z různých i mobilních aplikací, který by nám měl ukázat, jak ta aplikace přibližně funguje. Aspoň v těch základních krocích. Nám se to vždycky vyplatilo dávat vlastně takový jako manuál ne lidem vedle do nějakého dokumentu, ale dát jim ho rovnou sem takhle k aplikaci a oni si můžou v podstatě projít nějaký jako základní, řekněme, tutoriál, který nám ukáže, k čemu ta aplikace může být. Uživatel pak samozřejmě může v aplikaci vystupovat v několika rolích. První už jsem tady zmínil, je to nějaký ten obchodník nebo nějaký člověk v terénu, který se pohybuje, pořizuje ty účtenky. Pak je tam zcela jistě někdo, kdo nám bude ty účtenky schvalovat, to znamená, za někoho nám musí někdo ty účtenky schválit, nějaká odpovědná osoba. A určitě tam bude někdo, kdo se bude starat o tu finální fázi, to znamená o nějaké vyúčtování těch daných položek. Když začnu úplně od začátku, tak zmínil jsem, že asi primárním tedy účelem je vložit tam nějaký dokument. Já to a nejdřív to možná ukážu takhle v mobilní aplikaci, nebo respektive přepnu to takhle v podstatě zúžím prohlížeč. Tím trošku nasimuluju ten náš mobilní telefon. Vidíte, že aplikace je responsivní, to znamená, celé se nám to překreslilo. Vidím tady to vlastně ovládání, které potřebuju. Můžu si dál v těch položkách případně vyhledávat, případně přejít do nějaké další aplikace. Musím říct, že tohle je v podstatě jako nejčastější vlastně využití té aplikace, tedy mobilní. Uživatel v rámci mobilní aplikace může v mobilu v podstatě vyfotit nebo vložit soubor, tedy nějakou tu účtenku. Ať se nám to na to tedy dobře kouká, já to asi přepnu zpátky do toho většího zobrazení. Můžu si samozřejmě vybrat nějaký typ u té dané účtenky. Já zkusím a nechám tam ostatní. Vezmu takhle nějakou účtenku, dám ji tam. Jo, tohle není účtenka zrovna, ale tohle bude účtenka. Tak. Můžu dát nějaký účel k tomu, můžu samozřejmě, pokud bych tam dal těch účtenek víc, nebo může se nám stát, že doklad, který vyfotíme, má více stran. V tom případě bych tady použil nějaké zaškrtávací políčko, které nám tomu systému řekne, že všechny ty přílohy vlastně patří jako k jednomu dokladu. Já to takhle můžu odeslat. V podstatě děje se přesně to, co říkal Dalibor, to znamená, vezme se ten daný doklad, pošle se nám do Natana, tam teďka probíhá nějaké vytěžení a za chvilku bych tady měl mít v podstatě k dispozici ten doklad svůj. Vidím tady stav těch svých dokladů, samozřejmě. Vidím tady v současné chvíli, že ta těžba těch dokumentů některých ještě probíhá. Pokud bych byl v roli schvalovatel, nebo takhle, já ještě možná tady ukážu třeba nějakou účtenku, pokud dojde k tomu vytěžení, její metadata té účtenky vidím tady, můžu se na ní samozřejmě i podívat na ten originál.
Pokud se koukám na svoje dokumenty, tedy na ty, které jsem tam nahrál já, můžu v nich samozřejmě filtrovat podle nejrůznějších kritérií, podle dodavatele, datumových údajů, stavu a podobně. Samozřejmě to filtrování je možné nastavit vlastně dle asi potřeb zákazníka podle toho, podle čeho nejčastěji se ty doklady hledají, ale tohle jsou nejčastější věci. Pak se samozřejmě můžu podívat na jednotlivé, řekněme, záložky, které jsou zase relevantní ke mně, to znamená nezaúčtované doklady, vyúčtované doklady, případně neodeslané. Pokud bych byl v roli schvalovatele, jakože tady teďka jsem, tak vidím takhle po jednotlivých lidech, kdybych jich tu měl víc, vidím tady jednotlivé lidi, vidím po jednotlivých lidech, kolik čeho kdo mi naposílal. Opět v tom můžu nějakým způsobem vyhledávat, mohu se podívat i na nějakou svoji historii, co jsem kdy, kde Matyášovi v tomto případě schválil. No a můžu se samozřejmě podívat na ty jednotlivé doklady, které on mi sem naposílal. To znamená vidět ty jednotlivé originály. Můžu je zamítnout, můžu je schválit. Můžu to dělat samozřejmě i po vícero kusech, to znamená, nemusím, když vím přibližně, kolik kde by se mělo utratit, nemusím prohlížet všechno, můžu to v podstatě zaškrtnout za něj a schválit to vlastně všechno. V tu chvíli proběhlo tedy to schválení, já jako schvalovatel tady mám prázdno, tak to mám asi rád. Doklady se nám přesunou vlastně, ono to chvilku trvá, doklady se nám přesunou do schvalování, to znamená, do vyúčtování, tedy tady vidím už vlastně schválené doklady, opět v nich zase můžu nějakým způsobem vyhledávat, můžu je opět označit hromadně za daného člověka, můžu je nějakým způsobem vyúčtovat. Co je zajímavé, je tady ještě jedna možnost vlastně vygenerovat jakousi, řekněme, košilku, nebo respektive košilku, účetní doklad, který může sloužit k zaúčtování hromadné. To znamená, že na tom dokladu jsou potom vidět jednotlivé položky, vlastně jednotlivé účtenky a v rámci účetnictví se zaúčtuje už ten souhrnný doklad, ta sjetina, řekněme, za ty jednotlivé košilky a zároveň kolega Matyáš v podstatě dostane nějaký e-mail, který říká, že za tohleto období, řekněme, mu bude zpátky proplaceno nebo vyúčtováno tolik a tolik peněz za tolik a tolik účtenek, aby nebylo zkrátka potřeba to účtovat všechno po jednotlivých účtenkách. Já tady možná někde, já už tady nějaký doklad o vyúčtování mám, ten asi vypadá nějakým způsobem takhle, já ho zkusím trošku přiblížit. Je to poměrně jednoduchý doklad vyúčtování služebních údajů. Tady jsou potom vidět ty jednotlivé, řekněme, doklady, částkou, celkovou částkou a v podstatě metadaty, kdo to kdy zaúčtoval, kdo to kdy schválil a tak dále. To znamená, tohle je takový rychlý průchod tím procesem. Ten proces může být samozřejmě trošku jaksi komplikovanější, to znamená, těch schvalovacích úrovní tam může být víc. Typicky to může být nastaveno tak, že nejdřív je tam schvalovatel nějaký, řekněme, přímý nadřízený, pak nějaký schvalovatel za třeba jednotlivé oddělení a teprve potom to jde až na tu účtárnu, na zaúčtování těch dokladů. To znamená, proces zatím dá namodelovat poměrně variabilně, tak aby vlastně splňoval to, co vy vlastně potřebujete v rámci pokrytí vašeho procesu. Jinak celé je to vlastně postavené v rámci Power platformy, to znamená, na co teďka koukáme, tak to je Power App,
zatím běží Power Automate Flows a ta data se vlastně ukládají v rámci SharePointu. To znamená, pokud vy jak si máte, řekněme, ty základní M365 licence, tak vlastně máte už licence k tomu, jak si koupené, vlastně máte už tu krabici s legem nakoupenou, teď stačí to jenom jako postavit a dát to jako dohromady, dá se říct. Tohle je tedy aplikace Multi-Expense, která je určená téměř tedy primárně pro jednotlivé účtenky. Máme tu druhou aplikaci, vypadá trošku jinak. Jedná se o Multi-Invoice, tedy aplikaci, která se stará o vytěžování a schvalování faktur. Ten pohled je tady trošku jiný a asi i schválně, protože asi vidíte, že ta, řekněme, grafická variabilita těch aplikací je poměrně různorodá. To znamená, dá se tam vymyslet design v podstatě poměrně jako pěkný a hlavně respektující vaše, řekněme, grafické standardy, které vy máte. Tak, přesunu se tedy do aplikace Multi-Invoice, kde spravujeme faktury a princip je v podstatě úplně stejný. Faktury nám do systému přichází typicky dvěma způsoby. První z nich je e-mailová adresa, kterou my máme, na to nám klient pošle fakturu, nebo dodavatel pošle fakturu. Proběhne vytěžení, respektive vyzvednutí té faktury z té e-mailové schránky, myslím tím automatické, předání na Nathana, což je ta naše vytěžovací AI technologie. Dojde k vytěžení těch jednotlivých faktur a v podstatě uložení sem do toho našeho systému. Já možná ukážu zase v rychlosti úplně, tady zkusím hodit nějakou fakturu, úplně jednoduše přiložím nějakou fakturu, mohl bych jich tam dát samozřejmě i víc. Tady nahoře mám, řekněme, sadu nějakých filtrů, které fungují na kliknutí, to znamená, můžu si takhle překlikávat mezi jednotlivými zase opět stavy té faktury. Když to zruším, tak dostanu samozřejmě všechny, nebo tedy respektive ty, na které mám v současné chvíli práva. Ve fakturách můžu samozřejmě vyhledávat podle čísel například, případně podle jakýchkoliv jiných parametrů, které tady jsou. Já zkusím takhle Ivančuru najít, jo. Takže asi takovýmhle způsobem se v té aplikaci dá orientovat. Já se vrátím na začátek, už tady nějaké faktury mám. Vidíte rovnou, že systém nám kontroluje takové ty základní informace, to znamená, vidím tady, jestli už jsem nebo nejsem po splatnosti, případně jak dlouho po splatnosti, případně jak dlouho nám zbývá ještě do té doby splatnosti. Když se potom tedy podívám do detailu té dané faktury, tak bych měl vidět velmi podobný náhled, jaký jsem viděl vlastně v rámci dokladovny, to znamená, vidím tady vlastně vytěžená data z té dané faktury, vpravo vidím náhled na tu danou fakturu, můžu případně špatně nebo nepřesně vytěžená metadata nějakým způsobem upravit, pokud bych chtěl. Pokud bych chtěl vytěžovat položky na fakturách, i to je možné. Tady v téhleté demo verzi to není, nicméně tady někde dole pod cenovými informacemi, případně nad nimi by mohla být ještě tabulka, která by nám ukazovala vytěžené položky. V současné chvíli já jsem teďka vlastně v roli nějaké, řekněme, účetní nebo recepce, nějakého, řekněme, validátora, který takhle tu fakturu dostane, vidí vlastně, že přišla, že byla vytěžena z toho e-mailu, může si vybrat ze sady nějakých schvalovatelů, já si tady vyberu takhle sebe,
Schvalování samozřejmě je možné nastavit, řekněme, automaticky nebo na základě nějakých pravidel. Co tím mám na mysli? Například, že do nějaké částky schvaluje tenhle člověk, nad nějakou částku schvaluje jiný člověk, případně se to dá nasadit například na oddělení toho člověka, na nadřízeného. Tady pro ty naše demo účely máme k dispozici takhle ruční výběr. Případně je možné schvalovatelů definovat i víc a to flow, řekněme, nebo ten proces nějakým způsobem zřetězit. Když jsem jako ten validátor spokojen s tou danou fakturou, můžu ji poslat, řekněme, někam na schválení, můžu ji případně nějakým způsobem zamítnout a můžu se na ní podívat i trošku jinak, respektive zjistit o ní další informace. První, co je, že systém určitě provádí nějaké automatické kontroly. Tady mám takovou zelenou fajfku, informaci, a když se na to podívám, tak za A systém mi automaticky ověřil IČO dodavatele, tedy v tomto případě, že máme dodavatele evidovaného v našem systému, ať je to třeba SAP nebo nějaký účetní systém, ERPčko. Dost často to bývá tak, že než můžeme nebo někdo, kdokoliv dodávat do nějaké firmy, tak v té cílové firmě musí být evidován dodavatel, typicky tam, kde je SAP. Takže tam jsme schopni ověřit si, jestli ten dodavatel je skutečně ten, že ho máme ověřeného. Můžeme kontrolovat duplikáty faktury, jestli už takový v systému náhodou není. Případně provádět třeba další kontroly. Dám příklad, může se jednat třeba o číslo účtu. Jsme schopni ověřit toho dodavatele nejenom vůči internímu systému, ale i vůči třeba veřejnému rejstříku ARES, kde můžeme zkontrolovat třeba uvedené číslo účtu, jestli skutečně nám nepřišla jako faktura jenom s hlavičkou nějaké společnosti s cizím číslem účtu, takže to jsme schopni jaksi automaticky kontrolovat. Další takovou položkou je tady vlastně log, což je taková historie, taková řekněme auditní stopa té faktury. Zatím tady vidíme, že kolega Matyáš ji nahrál do systému a že zatím nějaká služba Natan nám ji tady vytěžila. Jak půjdeme dál tím procesem, tak tady se nám budou ty jednotlivé operace pěkně řetězit. Pak je tady samozřejmě políčko na komentáře, to znamená, k té faktuře v průběhu toho procesu může někdo přidávat komentáře, případně i třeba nějaké přílohy. Je tady vidět i vlastně e-mail, to znamená, pokud nám faktura přijde e-mailem, tak u té faktury je vidět i ten e-mail, od koho vlastně to přišlo, případně s nějakým jaksi průvodním textem. No a samozřejmě pak je tady ten samotný detail té dané faktury. Jako recepce jsem si, nebo řekněme validátor, jsem si tu fakturu zkontroloval, všechno nám sedí, já ji takhle pošlu dál, ona mi tady vlastně zmizí a já můžu pokračovat na další. Jsem-li v roli schvalovatele, tak samozřejmě po takovéhle akci, kdy tady někdo zvaliduje a odešle do schválení, tak já jako schvalovatel tady uvidím svoje faktury, které míří jaksi na mou osobu na schválení. Opět se na ní můžu na tu fakturu danou podívat. Vzal jsem tedy jinou, ale to nevadí. Opět tady se můžu podívat jako schvalovatel na ty kontroly, můžu se podívat, kým to tedy prošlo. Jo, tady už mi přibylo, že posláno ke schválení. Můžu zkontrolovat opět komentáře, případně se podívat zase na ten e-mail, vrátit se na přehled, pokud mi všechno vyhovuje, můžu to opět schválit, případně to můžu vrátit. Je tady ještě jedna taková možnost schválit s nějakým komentářem, to znamená schvaluju, ale vyúčtujte to nebo udělejte s tím ještě s tou fakturou něco. Takže já ji takhle dám schválit, tu fakturu. Ona by mi měla skončit tady ve schválení, jasně. To znamená, mám tady fakturu a teď už se na to koukám vlastně zase jako paní nějaká účetní nebo někdo, kdo by měl vlastně ty doklady následně zpracovat. Podívá se, vidí náhled na tu fakturu, vidí opět ta metadata,
může si zkontrolovat ten log, to znamená vidí, kým vším to prošlo, kdo to kdy schválil, a pokud je všechno v pořádku, může provést zaúčtování. Tady při tom kroku zaúčtování může právě dojít k té, a často to tak bývá, vlastně k odeslání těch dat do našeho, řekněme, centrálního systému, do nějakého ERPčka nebo nějakého ekonomického systému, kam ty informace vlastně výsledně patří. Velmi podobně jsme schopni k té faktuře vygenerovat košilku, tak jak jsme to vlastně viděli u těch účtenek jednotlivých, a tedy já to tady takhle pošlu už asi rovnou do toho zaúčtování a v podstatě tím pádem mi to tady zmizí a zase už bych viděl v podstatě tady zaúčtovanou fakturu a v podstatě vyřízenou, řekněme. Pokud by mi někdy nějakou někdo vrátil nebo řekněme nespracoval, viděl bych ji tady. Jak už jsem zmiňoval u toho expenzu, nebo respektive u těch účtenek, i tady je možné ten proces upravovat. To znamená, je možné při tom schvalování těch jednotlivých faktur definovat těch schvalovatelů víc. Je možné jim nastavit, řekněme, i nějaké jaksi pořadí, nebo tak, aby to respektovalo vlastně váš proces. To znamená, že případně i tady nahoře by mohly být vlastně, řekněme, stavy, které odpovídají vlastně vašemu internímu procesu. Tak já doufám, že jsem prošel obě aplikace. Dalibore, zapomněl jsem na něco? Chceš mě opravit, vstoupit? Mám něco připomenout? Skvěle, díky Radku. Já myslím, že jsi to představil velmi dobře. Jsou to aplikace opravdu, které, co bych zdůraznil, Radek to už několikrát řekl, které jsou tady, řekněme, v nějakém základní verzi předpřipravené a my vlastně potom ve většině případů s klienty, když o té aplikace mají zájem, tak je dopracováváme právě na vlastně podle potřeb, specifických potřeb každé dané společnosti. V tom vnímáme velkou výhodu v podstatě celé té platformy Power Platform. Tím, že je to low-code, dokážeme potom velmi jednoduše právě upravovat ty aplikace na vaše potřeby. Tak, já děkuju, Radku, já si vemu obrazovku zpět, posuneme se o kousek dále, takže já se hlásím zpět. A já bych už jenom v podstatě pomalu dokončil to, o čem si povídáme, nějakými dalšími věcmi. A první věc, kterou bych chtěl zmínit, je v podstatě nějaká budoucnost nebo vize, nebo ono už to není budoucnost, to je realita. Nicméně to, kde v podstatě třeba umělou inteligenci používáme pro tyhle aplikace nejenom pro vytěžení dat, ale už tady byla zmíněna Ester, která umí například vytěžovat data, běžet v podstatě na pozadí nad nějakou schránkou e-mailu a tam tu třeba automaticky třídit věci, co se jí zdá, že faktura, tak vlastně rovnou vzít a vlastně vložit do toho procesu v rámci multi-invoice. A druhou takovou oblastí, kterou má, je v podstatě oblast vlastně chatbota, kde ona umí vyhledávat v různých směrnicích, umí přístupnit vlastně generativní AI, dokáže i v podstatě rezervovat různá parkovací místa, místnosti a podobně. A já tady ukazuji jednu funkci, kterou vlastně má směrem k těm aplikacím, kde já jsem i řekl, hele, mám dálniční známku, musel jsem koupit dálniční známku na služební auto, co s tím mám dělat? A on mi vlastně prohledá směrnice firemní, zjistí vlastně, jaký je postup, že bych měl použít aplikaci Multi-Expense, do který se mám přihlásit, nějaký návod, anebo že jí mám tu účtenku dát a ona se o to postará. Takže já tu účtenku vemu, v podstatě jí to v tom Teamsovém chatu, kde ona se mnou komunikuje, nahraju a v podstatě tímto končí. To znamená, nemusím ani do té aplikace jít a vlastně Ester se mi stane jakýmsi mým prostředníkem, asistentkou k té aplikaci, kterou třeba i jako uživatel nepoužívám nějak často, takže ani nevím, kde bych ji třeba našel, nebo jak ji ovládat, nebo bych se bál ji ovládat jako uživatel. A ona opravdu to za mě v podstatě zpracovala. A ve chvíli, kdy já se potom podívám
tak tady mám ukázku právě z té aplikace MultiExpense, kterou vám ukazoval Radek, kde už v podstatě ta účtenka je takovým způsobem vlastně vložená, jsou tam vytěžená data a jde na zpracování. Takže to je určitým způsobem i taková chutnávka, kam dál ty aplikace se mohou posouvat, protože my věříme, že právě chatboti a digitální firemní asistenti se do budoucna stanou rozhraním pro ty firemní aplikace. Každopádně, teď bych ještě v rámci vlastně už pomalu závěru té prezentace chtěl zmínit pár takových opravdu reálných zkušeností z praxe s nasazováním takovýchhle systémů. Chtěl bych v podstatě zmínit to, že AI není všemocný, není 100%, to znamená, stále ještě není možné v podstatě zajistit 100% zpracování a plně automatické zpracování faktur a účtenek. Samozřejmě dokáže to vyčíst řadu zajímavých jako účtenek. Máme zkušenost, že dobře to čte třeba i ty vyplněné rukou, i z nich ty data vytáhne, což jako nás rávně překvapilo a ta praxe ukazuje, že to fakt funguje. Na druhou stranu opravdu ta 100% jistota nemůže být v podstatě skoro nikdy. Na druhou stranu dá se řada věcí v podstatě vyřešit různými automatickými kontrolami, dopočítáváním dat a podobně. Když se mě právě lidé na to často ptají, jak to je s tou spolehlivostí, tak říkám, ano, my se dosahujeme třeba 95% úspěšnosti vytěžení všech informací z té faktury, ale prostě může se vám stát, že na té faktuře bude zrovna tam padne, že jedno políčko nebude úplně správně. Proto je dobrá ta kontrola a opravdu ty kontroly doporučuji dělat i hodně automaticky. To, co zmiňoval Radek, třeba právě čísla účtů a podobné věci. Jinak, když se často bavíme s klienty, ptají se nás, jestli se to učí samo, jestli to vlastně si mohou učit sami třeba pro to vyčítání těch faktur i nějaké zpracování. Říkáme, možný to je, my jsme ze začátku, když jsme to před lety vlastně začínali dělat, měli takovou představu, že to bude v podstatě jednak se učit samo, jednak, že třeba lidé nám to budou učit a následně za to budou dostávat třeba kredity v rámci třeba té dokladovny, ale my jsme zjistili, že ne všichni jsou schopni dobře učit, to známe i z jiných oblastí, nejenom z učení modelu na vytěžování. A zjistili jsme, že i u nás třeba, když jsme začínali s anotátory, právě ta anotace vlastně jako základ pro učení toho modelu, tak jsme měli až 20% chybovost v tom, co tam ty anotátoři vlastně dělali. Takže opravdu je potřeba ty lidi, kteří to učení provádí, aby měli nějaké dovednosti a proto my vlastně to poskytujeme potom jako službu právě pro klienty. To, co je důležité zase po naučení, někdy vidíte třeba v ekonomických systémech strašně složitý obrazovky a spoustu políček. My jsme zjistili, že pro ty běžné uživatele a pro zpracování těch faktur i účtenek je potřeba, viděli jste to i v tom designu, je potřeba se držet opravdu maximální jednoduchosti a to, jak třeba v tom uživatelském rozhraní jako takovým, tak v tom procesu a v tom, kolik vytěžují polí, v tom, jak vlastně ty faktury a účtenky prochází společností. Zjistili jsme, že řada organizací na začátku říká, no a vytěžujete úplně všechno, my to chceme. A pak zjistí, že vlastně třeba nemají stejně využití pro ty políčka vytěžený, že jim stačí vlastně souhrnná daňová tabulka, případně základní rozlišení těch položek, ale že vlastně vytěžený všechny položky, všechny políčka potom naopak komplikují ten proces, protože to někdo musí kontrolovat a vlastně to zesložiťuje. Takže to bylo takové jako zase prozření během praxe, že ačkoliv třeba i klient přijde, že chce všechno, tak ve finále potom i pro něj optimálnější třeba vytěžovat jenom část. A dokonce se děje i tak, že se třeba rozdělují, že třeba investiční faktury se vytěžují jenom hlavička a pak se spárují s objednávkou, protože tam už mám i informaci, jak to chci zaúčtovat do toho systému, kdežto jiný třeba spotřební, tam se vytěžují i třeba další políčka. Takže tam to je takové poučení. A potom tady mám poslední takový bod, na který často narážíme, a to je vlastně, proč mám používat třeba nástroje na bázi strojového učení typu Nathan, když teď to můžu strčit nějakému ChatGPT nebo Copilotovi a on mi to vytěží taky. To je pravda, my jsme samozřejmě se tímhletím zabývali, tímhle fenoménem, a v některých situacích, speciálně když máte
méně těch dokladů a podobně, tak se dá využít právě nějaká služba toho large language modelu. Nicméně ve chvíli, kdy už potom máte větší množství těch dokumentů, potřebujete tam mít nějakou větší přesnost a podobně, tak pořád ještě ty nástroje na bázi strojového učení mají výhody. Je samozřejmě možné se o tom potom bavit dál, pokud byste měli o to zájem. A pokud byste měli nějaké otázky, tak se buď to teďko ptejte přímo tady v rámci vlastně toho webináře, máte možnost pokládat otázky, případně samozřejmě tady nechávám nějaký kontakt, pomocí kterého mě můžete kontaktovat, a samozřejmě skrze mě i kolegu, pak, když byste měli zájem o to si o multi-invoice, multi-expense, případně dalších aplikacích nebo vytěžování a digitalizaci faktur popovídat, případně měli zájem o představení aplikace pro vaše potřeby, pro vaše podmínky, případně cokoliv dalšího, co se týká právě třeba platformy Microsoft 365 a specificky vývoje aplikací v rámci Power Platform. Já vidím, že otázky tady od vás v tuhle chvíli nejsou, nicméně samozřejmě pořád máte ještě možnost tam něco napsat i třeba po skončení toho webináře a já se v tuhle chvíli rozloučím za sebe i za kolegu. Poděkuji vám, že jste s námi tu necelou hodinku, skoro hodinku strávili. Doufám, že jste si něco dozvěděli, že to třeba pro vás je nějakou inspirací. A s ještě jednou poděkováním vracím slovo do studia. Alzo.